proč je vlastně dobré mít rodinnou ústavu? A vždycky, když o tom mluvím, tak docela dobře funguje praktický příklad toho, jak to vypadá, když ta rodina pokračuje v několika generacích. Pro tenhle účel rád používám rodinný strom, rodiny Porsche a Pěch, což jsou pro vás jistě dobře známé rodinné klany. A na tomhle obrázku můžete vidět generační strom, kde se možná všimnete, že zatímco ve druhé generaci tam byli 4 členové, ve třetí už 16 a ve čtvrté 33. No ale je potřeba dodat, že k tomu velmi zásadně přispěl Ferdinand, který byl tak trochu divoch a měl 12 dětí, tak proto tam to číslo 33, ale i kdyby měl 3, 4, tak to pořád bude zásadní číslo. Co to vlastně znamená z pohledu rodinné ústavy? Dívám se na to tak, že každou další novou generací se drolí moc a kontrola nad rodinným majetkem, rodinné vztahy a emoční pouto slábne, emoční pouto k firmě a emoční pouto v rodině, protože ty další generace už nevyrůstají spolu, už jsou to samostatné rodiny, ač součást jednoho klanu. No a to samozřejmě vede ke zvýšenému potenciálu konfliktu. Mně osobně to vede k myšlence a sloganu, který používáme v naší firmě, a ten je o tom, že rodina je základ firmy a jednoduše proto, pokud nefunguje rodina, nefunguje dost často ani firma. Nejenom v podnikatelské rodině nebo v rodinné firmě, řekl bych, že v každé rodině, ale samozřejmě čím více majetná ta rodina je, tak tam za mě platí jedno pravidlo. A sice, že každý chce vědět, jak na tom je, ale všichni se bojí zeptat. Což samozřejmě vytváří velkou atmosféru nejistoty, no a nejistota a nervozita logicky vede ke konfliktu. Takže rodinná ústava je tady vlastně proto, aby nám to nebe, ze kterého může přijít bouře a poškodit devastačním způsobem jak rodinu, tak zároveň firmu, tak rodinná ústava je vlastně příležitost, jak si v tom udělat jasno. Tak, co to vlastně je rodinná ústava? My se na ní díváme jako na soubor rodinných hodnot, principů a pravidel, které právě té rodině vnesou to jasno a tu oblohu vyčistí, tak aby těch mráčků tam zůstalo co nejméně. Potom je to v podstatě základní kámen systému modelu správy té rodinné firmy a zároveň rodiny, tak jako máte ve firmě představenstvo, jednatele a máte tam jasně popsané procesy, tak to samé by se mělo dít i na straně rodiny. A k tomu také slouží rodinná ústava, která obsahuje i orgány, které se podílí na řízení té rodiny, jako rodinná rada, rodinné shromáždění a podobně. A je to v podstatě filozofický dokument, který není právně závazný, ale ty principy a pravidla, které v rámci rodinné ústavy vznikají, se potom právě propisují do těch právně závazných dokumentů. To všechno podporuje kontinuitu vztahu a majetku, protože o co jiného té rodině jde, než o tohle, pokud hledá všechny možné prostředky pro to, aby ta rodinná firma prosperovala a zůstala v rodinných rukách i po další generace. No a samozřejmě za mě osobně je to mocný nástroj v prevenci konfliktu. Osobně věřím tomu, že skutečně bohatí lidé plánují na 3 generace dopředu, zatímco ti ostatní na sobotní mejdan. Takže každá rodina, ať se rozhodne, jak dlouho dopředu se chce dívat a jak zodpovědně se přitom bude chovat k sobě samotné jako rodině a ke společnému majetku, který předchozí generace dlouho budovaly. Pro koho si myslím, že rodinná ústava je vůbec vhodná? Pro jaký typ rodiny? Já myslím, že pro každou rodinu, která zaprvé je ve shodě v tom, že ten rodinný majetek chce spravovat společně a chce ho dlouhodobě spoluvlastnit a zároveň cítí odpovědnost vůči budoucím generacím, protože jim chce tu budoucnost usnadnit a chce omezit to riziko konfliktů, které, jak jste slyšeli třeba od Francesca, můžou být náročné, dlouhé, zatěžující, vyčerpávající a tak dále.
A to nejdůležitější si myslím je, že ta rodina je schopná najít shodu v těch těžkých tématech, to znamená, je schopná otevírat ta citlivá témata a mluvit o nich společně. Někdy nás kontaktuje klientská rodina, kde už nejsou schopni spolu mluvit a už probíhá komunikace jenom přes právníky, tak tam už není místo pro nás. My se rádi pohybujeme v té preventivní zóně. Dokonce v rychlosti jenom dám příklad jedné rodiny, kde ta dozorčí rada složená z členů rodiny probíhala tak, že tam byl rentgenový rám na detekci zbraní. Takže tak k míře důvěry v některých rodinách. Pro jaký typ majetku si myslíme, že je rodinná ústava vhodná? Tak samozřejmě rodinná firma se nabízí jako jasná možnost, ale zpracovávali jsme rodinnou ústavu i pro rodinu, která rodinnou firmu už prodala. A ten získaný kapitál, ty prostředky z prodeje té firmy se rozhodla spravovat společně. No a v ten moment je zase potřeba najít nějakou cestu, nějaký způsob, jak ten společný majetek, ať už ve formě finančního kapitálu nebo jiných aktiv, spravovat společně, portfolio nemovitostí, prostě jakýkoliv typ majetku, který vyžaduje náročnější, komplexnější přístup k jeho správě. Tak, tímto oficiálně uzavírám teoretickou část a dostáváme se k té praktické. Já bych ještě jednou rád poděkoval Jaroslavovi za to, že přijal toto pozvání a ještě více za to, že mi dal důvěru pracovat s jeho rodinou na tak zásadní fázi a životním momentu jeho rodinné firmy a rodiny. Takže se podíváme na to, jak probíhala příprava rodinné ústavy pro rodinu Jaroslava Smetany a jejich firmu Albixon. Pár slov k Albixonu, abychom vám to zarámovali do té biznisové části. Albixon je na trhu přes 30 let, když tak mě oprav, Jardo, kdybych říkal něco, co by nebyla pravda. Je to tak. Děkuji. Takže přes 30 let, 3 dekády, Albixon králuje světu bazénů, zastřešení a nově i fotovoltaických elektráren a zaměstnává 450 vysoce kvalifikovaných pracovníků. Obrat za loňský rok měla skoro 80 milionů euro a exportuje do více než 70 zemí. Sedí to? Sedí to. Super. Takže za mě velmi impresivní čísla a hovořící o tom, jak se Albixon během těch 30 let dokázal rozrůst a o jak velký biznis se jedná. Ano? Jen s tím králováním bych byl opatrnější. Vždy skromný. A to se mi na tobě líbí. Ale já vás vnímám dlouhodobě, ještě než jsme se znali, tak Albixon na mě skákal odevšať. A kdo neměl Albixon na zahradě, tak pro mě nebyl. Takže jednoznačně, jak se řekne u nás, minerálka jinak, prostě matonka. Jako neobjednáte si minerálku, objednáte si matonku. Já si neobjednám bazén, já si objednám prostě Albixon. Tak. Jaká byla klientská situace, když jsme s Jaroslavem začali rozpracovávat tu otázku, kdy Jaroslav oslovil naši kancelář s tím, že by rádi otevřeli téma mezigenerační výměny. V té době, nebo respektive Albixon byl založen 3 sourozenci, Jaroslavem, jeho bratrem a sestrou. 7 členů už tehdy bylo ve druhé generaci, to znamená děti, potomci té první. Druhá generace nepracovala v té době ve firmě. Nikdo z nich se aktivně nepodílel, i když tam byly nějaké v minulosti. No, doplň. Byli různě staří a někteří ještě nebyli na světě, dneska jich je 7. Dneska jich je 7 a někteří v průběhu času navštěvovali pracovně Albixon a zapojovali se do různých částí toho biznisu. Ale v době, kdy jsme spolu začali pracovat, tak z druhé generace nikdo aktivně ve firmě nepůsobil. Moje dcera pracovala na marketingovém úseku a můj synovec pracoval na správě budov. Tak, v minulosti. Děkuji. Ale to byly, dejme tomu, referentské pozice. Tak, nejednalo se o žádnou manažerskou roli. Je potřeba dodat, že kromě Albixonu patří do společného majetku i další typ aktiv, sbírky, pozemky, nemovitosti a tak dále.
Tak a jak znělo to klientské zadání? Ten největší důraz jsem zavnímal v tom, že Jaroslavovi jeho rodině velmi záleží na tom, aby se zajistila pokrevní linie. To znamená, aby ten majetek nepřipadl nikomu mimo rodinu, aby se opravdu dodržovalo to, a zajistilo to, že ta rodina bude ochráněna z hlediska těch vnějších hrozeb a narušení té vlastnické struktury. Šlo o to předat spolehlivě, bezpečně a udržitelně a ten majetek a firmu druhé generaci. Samozřejmě Jaroslavová rodina vnímala tohle jako příležitost k prevenci do budoucna a samozřejmě bylo potřeba najít pravidla pro tu společnou správu, čili ta rodina splňovala ty parametry, ty body, které jsem měl v té teoretické části a zejména tu schopnost, tu bych zdůraznil tu schopnost bavit se o těžkých tématech, kdy samozřejmě to je ta podmínka nejtěžší a Jaroslavova rodina v tomhle byla velmi dobrá. A celkově velmi komunikačně a vztahově zdravá, což samozřejmě naší práci velmi usnadňovalo a zpříjemňovalo. A my jsme navrhli jako řešení něco, čemu říkáme rodinný štít, takže vypracujeme rodinnou ústavu, její součástí bude dědický manželský plán, což je návrh závětí, předmanželských smluv a něco jako majetkové směrnice. A ta realizace probíhala tak, že jsme absolvovali úvodní workshop, kde jsem se seznámil s celou rodinou. Oni měli možnost se seznámit se mnou a vlastně to je taková nezávazná část procesu, který začínám s každou rodinou, kdy se, jak já říkám, očucháme a vlastně má ta rodina možnost si říct, jestli se chtějí na tu cestu s námi vydat, a jestli jim to dává smysl, jestli jsou jednohlasně pro to si pustit někoho k tělu v těchto tématech a vlastně tu navrženou cestu společně nastoupit. Složili jsme pracovní skup po tom, co jsme samozřejmě ten workshop absolvovali a byla tam oboustranná shoda na tom, že chceme společně pokračovat, tak jsme složili pracovní skupinu, která se skládala ze 6 členů Jaroslavovy rodiny a rodinného právníka, což bylo velmi dobré rozhodnutí, protože rodinný právník zná tu rodinu zvenčí, ale v podstatě je její neformální součástí a zároveň je to odborník, který má odstup. Zaslali jsme základní dotazník, který pomohl té rodině zorientovat se v těch tématech, utvořit si na nějaká témata nějaký názor, nějak se v tom usadit, jak říkám, mít možnost si o tom porozmýšlet. A pak už následovala série pracovních setkání, těch bylo zhruba 15 a délka té spolupráce na rodinné ústavě trvala přes 2 roky. Ta ústava má dneska 25 stran, já jsem hledal ještě nějaká zajímavá čísla. Říkal jsem si, že to jedno nebudu uvádět, aby vás to nevyděsilo, ale mně to přijde zajímavý. Jardo, my jsme si vyměnili 640 e-mailů. Jenom? No, to jsem přesně čekal. Protože Jaroslav už v té době nebyl exekutivně ve firmě a tohle to měl jako svoji prioritu, což samozřejmě je velká výhoda, protože máte rychlou reakci, máte klienta, který na tou věcí poctivě a zodpovědně přemýšlí a věnuje se tomu. Takže z Jardova hlediska ano, jenom. Ano, dodej něco? Já, když jsem k tomu přistoupil, k tomu zadání pod tím vedením, tak jsem k tomu přistoupil tak jako k většině věcí ve svém životě. Ne ke všem bohužel, ale k většině, že jsem si řekl, že to musíme udělat až takzvaně na kost. Takže i z toho vyplývá to množství těch e-mailů a to byly jenom e-maily jenom mezi námi a pak samozřejmě byly ještě separátní e-maily mezi mnou a členy rodiny, což nevypovídá nic o tom, že bychom se spolu nebavili, ale často ten e-mail je samozřejmě jaksi efektivnější způsob komunikace než permanentní schůzky, které můžou obtěžovat a tím spíš, že se jedná o drobnosti nebo nějaké náměty na zamyšlení a často ty lidi chtějí přemýšlet sami, takže těma e-mailama já jsem ty lidi jako provokoval, ty členy rodiny, myslím teda, provokoval k různým námětům, myšlenkám, nebo zejména samozřejmě námětům a myšlenkám, které jsem získával od Davida, anebo nějakým samostudiem té věci, protože ne všichni členové rodiny se tomu věnovali se stejným zaujetím jako já,
a to je přirozený, vždycky někdo nějakým způsobem je účastníkem, někoho to třeba nebaví a jenom musí a někdo je aktivní účastník a někdo je třeba ten aktivistický, tak já jsem byl tím aktivistickým, superaktivním účastníkem a tak si myslím, že to asi vždycky v nějakém větším kolektivu, takže pro toto množství, myslím si, že těch e-mailů bylo násobně víc v rámci celého toho procesu, než jenom těch 640, ale nebyly to e-maily vždycky na 10 stran samozřejmě. Někdy byly na 15, to je pravda. To je pravda. I takový byly. Tak, děkuji za doplnění. A co následovalo potom, co jsme dokončili rodinnou ústavu, začala se tvořit holdingová struktura a konzolidovaly se všechna aktiva a k tomu se zase přizvali další odborníci, kteří k tomu měli odbornou kvalifikaci. Hledala se vhodná forma vlastnictví, rodina se shodla na cestě svěřenského fondu a rodinná ústava potom sloužila jako takový kodex, do kterého se chodilo a chodí pro nějaké základní principy a pravidla, která se právě propisují už do těch dokumentů, které jsou právně závazné a souvisí s tou nově tvořenou korporátní strukturou. Tak a tím jsme vyčerpali tuto prezentační část. Vešel jsem se skoro do 13 minut, tak se omlouvám, že to nebylo 10. Pridám sa k vám, doufám, páni. Dala som vám priestor. Ďakujeme veľmi pekne za predstavenie témy rodinná ústava, ale môžete sa s ňou stretnúť. Niektorí klienti hovoria, že rodinná ústava je pre nich také zvláštne slovo, však máme len jednu ústavu, ale ona sa nesie aj pod názvom možno rodinný kódex alebo konštitúcia. Môžete si to nazvať, ako vám je príjemné, ale nič sa na tom nemení, že je to súbor pravidiel, na ktorých sa máte vy všetci v rodine dohodnúť. A práve ten proces nie je jednoduchý. Jaroslav, čo vás viedlo k tomu, aby ste si založili vlastne, aby ste urobili túto rodinnú ústavu, to už nám David povedal. Celý ten proces ste priblížili, že trval približne 2 roky a bolo to o 650 mailoch a tak ďalej. Áno, toto je ten proces. Čo vám to, Jaroslav, ale osobne dalo? Lebo pre mňa, ešte doplním otázku, každý majiteľ spoločnosti, ktorý dovedie firmu po 30 rokoch do takéhoto úspechu, tak má veľmi častokrát autonómiu rozhodovania, autonómiu nad rodinou, autonómiu prinášania toho, kade pôjdu peniaze, kto ich dostane, akým spôsobom, manažerskú autonómiu častokrát. Takže potom začať sa o tom rozprávať s rodinou a začať sa ako keby dohadovať, môže byť práve ten vzťahovo-emočný ako keby proces najviac taký zaujímavý. Čo vám to dalo, tento celý proces, Jaroslav? To, co mi to dalo, tak to je ta zkušenost, kterou jsem nazbíral, kterou možná teď se tady všichni o ní podělíme, aspoň částečně. A to, co mě jaksi vedlo k tomu, že jsme s tím procesem začali, tak nikdo z nás jaksi nemládne. Mně zemřel otec a já jsem si uvědomil, že už jsem v generaci, kdy je řada na nás, kdy už se takzvaně kácí v našem lese, nebo bude kácet a pak jsem byl ovlivněn, v té době jsem objevil fenomén podnikatele Tomáše Bati, četl jsem o něm knížky, myslím si, že jsem přečetl všechny, co jsou v Čechách dostupné a ten zemřel v 56 letech tragicky jako nejbohatší Čech v letadle a konec konců nedávno zemřel další nejbohatší Čech také v aviatickém prostředku a ve stejném věku. Takže jsem si uvědomil, nebo jsem se víceméně polekal toho, co by se stalo, kdyby se mnou něco stalo. A uvědomil jsem si, že z tohohle úhlu pohledu té mé jakési v té době nenahraditelnosti, protože já jsem byl středobodem všech procesů ve firmě, těch stěžejních. Udělal jsem ze sebe v podstatě jakousi instituci od zakladatele, prvotního hybatele těch věcí až po statutára ve všech společnostech, ředitele, technického ředitele, hlavního průkopníka technologických jaksi postupů a v podstatě i vynálezů a patentů a tak dále. Takže
Takže ta jaksi plejáda těch mých činností byla tak široká, tak propletená a tak svázaná úzce s tím vrcholovým řízením té firmy, a že byla těžko předatelná, v podstatě nepředatelná. A já jsem vždycky to podnikání považoval za řeholy, protože já jsem začal podnikat ne tak, že by jak si ty zkušenosti získával od generací přede mnou. Můj otec byl dělník a moje maminka byla učitelka, takže těžko jaksi se od někoho naučit podnikat, na to bene v socialismu. Takže jsem měl takové období, kdy jsem 10 let stával ve 2, ve 3 ráno a celý ten den se věnoval té firmě, aby jakousi houževnatostí jsem to dotáhl do nějaké podoby, která mě potom samotného překvapila, musím říct, když jsem se trochu pozastavil, ale současně, jak už jsem řekl, i víceméně vyděsila. Takže Jaroslav, čo vám to dalo, že ste začali vlastne tento proces? Lebo vidím tam strach, že častokrát sa stretávame so strachom. Čo to urobí? Majetok, peniaze s rodinou, či ich to nerozbije, či sa nerozhádajú, čo to urobí s firmou. Takže vám čo to dalo? Dalo mi to, teď to hodnotím zpětně, že mi to dalo pocit bezpečí, v tom smyslu, že vím, jaká je situace, protože předtím často jsem to nevěděl ani já sám. Hej. Jak David často říkal, ty jsi nebezpečnej sám sobě i té firmě, protože když jste na všechno sama, tak se začnete točit trochu v kruhu, nemáte toho partnera, který by vás zastavil a jak si atakoval nějakým způsobem, který by vás usměrnil. Takže mě to dalo ten pocit bezpečí, doufám, že i té rodině. Dal mi to pocit toho, že v té rodině všichni vědí, jaké je jejich místo, jaká jsou pravidla. To nikdo nemůže říct, že by nevěděl dneska. Ta rodina určitě tou tvůrčí prací na tom dokumentu a na všech těch procesech tak se ještě víc semkla, pochopili vlastně jaksi naléhavost a význam toho podnikání, protože do té doby to, když jsem tam byl se sourozencema, ale tak jsem na to byl víceméně sám a tak dále. Pozrite, koľko otázok máme, takže ideme na to. Skvelé, Jaroslav, ďakujem pekne. Možno, David, teraz na teba taká rýchla otázka. Myslíš si, že mali sme tam takú otázku, že môže sa začať, alebo navrhuješ, odporúčaš spisovať rodinnú ústavu ešte úplne na začiatku podnikania? Ak som postrehla tú prvú otázku, že taká tam bola? No, je samozřejmě na každé rodině, jak k tomu přistoupí a lze tu rodinnou ústavu tvořit i na začátku. Nicméně, co je důležité do té ústavy vložit, tak jsou ty zkušenosti, které nabyla ta generace, která to budovala. A z toho také vyplývají ty hodnoty, které se prokázaly v tom čase a v těch těžkých dobách. Takže se obávám, že z tohoto hlediska by byla ta rodinná ústava na začátku podnikání velmi krátká a nevýživná. A to, co ji vyživuje, je ta bohatá zkušenost a to dobrodružství v podnikání, kdy se to buduje. A tam se předávají hlavně ty hodnoty. Já říkám klientům, nepředávejte biznis, předávejte hodnoty. A předávejte způsob myšlení. A druhý bod je v tom, že během začátku podnikání, když buduješ firmu, tak nemáš čas na to psát rodinnou ústavu. Tak chodíš spát ve 3 ráno a ne kvůli tomu, že jako Jarda, který se mnou psal ústavu, ale protože objednáváš zboží, protože se chceš ujistit, že ti zaměstnanci přijdou ráno do práce a máš úplně jiný starosti. Ale otázka je to dobrá. Otázka je to dobrá. relevantná. Každá otázka je dobrá. To, čo ja za seba môžem odporučiť, ak môžete začať zakladať ako keby základy rodinnej ústavy, a to je, že začať sa dohadovať navzájom, ako budete fungovať, keď tam máte člena rodiny. A tie pravidlá možno, keď si začnete postupne nastavovať a zapisovať, tak môže to byť úžasný základ na jednej strane, že to budete mať zažité a na druhej strane môžete to už ako hodnotu odovzdať ďalšej generácii. Čiže začnite možno zapisovať si pravidlá medzi sebou, ako budete fungovať, aby nedošlo ku konfliktom. A učit se o tom mluvit a komunikovat, to máš pravdu, že tohleto jako se dá udělat hned. A mělo by. Pri akej veľkosti firmy, komplexnosti štruktúry aktivít má rodinná ústava zmysel? Krátko. A na to by mě zajímal tvůj názor. Môj?
Hej. To by zaujímalo. Hej. Ty si tuto host, ja ti poviem. Ja si myslím, že nie je podstatná veľkosť firmy, nie je podstatná komplexnosť štruktúry aktivít, ale je dôležité, koľko členov rodiny je zapojených do aktívneho biznisu a zároveň zakladáme my rodinné rady. Určite aj vy zakladáte rodinné rady. A keď zakladáme rodinné rady, tak rodinné rady nám slúžia na to, aby sme otvárali a učili rodiny komunikovať navzájom, práve aj nastavovať pravidlá a čistiť si tie pravidlá. Takže na veľkosti firmy pri rodinnej ústave záleží hlavne na tom, koľko členov rodiny je v biznis rodine a je dotknutých. Takže ak by napríklad Francesco chcel začať si spisovať rodinnú ústavu a zo 4 zamestnancov 3 sú jeho členovia rodiny, tak je veľká pravdepodobnosť, že príde raz k tomu, že aj pri takejto veľkosti firmy môže byť veľmi preňho prospešné spisovať rodinnú ústavu. Tak. Takže jsme svědky toho, že čeští a slovenští odborníci se shodují, že na velikosti nezáleží, že jde o tu komplexnost. A já říkám, že vlastně, když už hrozí, že by se z toho stal pytel blech, jo, kdy už těch lidí, a to je to o té komplexnosti, jak říkala Erika, už je tam hodně, tak vlastně předtím, než se z toho stane neředitelná věc, tak je potřeba na tom začít pracovat. Okay. Takže komplexnosť. Ďakujem. Jaroslav, komunikovali ste rodinnú ústavu zamestnancom? Alebo kľúčovým biznis partnerom? Tak my v samotné firmě Albixon tak máme misi, vizi a nějaký žebříček hodnot a to si myslím, že ty zaměstnance zajímá, to je pro ně důležitý a i pro zákazníky, pokud je to zajímá. A rodinnou ústavu jako takovou jsme nekomunikovali, protože to považujeme za privátní věc rodiny. Navíc do té struktury toho rodinného majetku patří více firem a je to už dneska holdingové uspořádání všechno samozřejmě v rukách rodiny, takže to jsme nekomunikovali. Nicméně firma ví, jak je majetkově jaksi uspořádána, že se jedná o rodinnou firmu a že rodina si tu firmu chce ponechat a neuvažujeme o nějakém prodeji nebo něco takového. Koľko generácií ste zapojili do rodinnej ústavy? 2, 3, otázka znie aj druhú, tretiu generáciu. No druhú asi áno, lebo druhá je sú vaše deti? Jsou to jednoduchý počty, ale zkusím to spočítat. Já vlastně začnu od maminky, protože maminku jsme prohlásili za hlavu rodiny. Dobre, dokonce i v té rodinné ústavě má nějaká práva. A pak je to ta moje generace a mých sourozenců, pak v podstatě našich dětí. Takže jsou to 3 generace. Jaroslav, tak veľmi krátko, keby ste mi vedel povedať, že rodinná ústava je o dohode, o vyčistení si a nastavení vzťahov v rôznych oblastiach, tam je asi 7 tých oblastí, a zavádzaní pravidel. Ktoré pravidlo, ktoré ste zaviedli počas toho procesu, bolo pre vás také najdôležitejšie, od ktorého sa to tak nejako ako keby potom... Alebo áno, od ktorého sa tak ako keby to celé nastavovanie ako keby začalo. Ktoré pre vás bolo také najkľúčovejšie, dôležitejšie? Asi nejklíčovější pravidlo nebo princip je ten, aby ten rodinný majetek zůstal pohromadě, aby se nedrobil, neštěpil. A toto pravidlo ste zaviedli, toto pravidlo tam je napísané v rodinnej ústave, že si to neželáte, aby sa majetok štepil. Neumím to citovat, to už je to nějaký časový odstup. Ale ano, toto pravidlo tam je a to souvisí samozřejmě i s tím, že s tím pokrevním předáváním té majetkové linie. Dobre, tak prečo ste sa rozhodli predať ďalším generáciám firmu ako takú? Neobávate sa budúceho rozpadu? A v tomto ohľade není bezpečnejšie predať ďalším generáciám cash? Neobávám se toho rozpadu, teď už se neobávám, protože vidím minimálně u 3 členů rodiny, kteří jsou vysoce aktivní v té nové generaci, jak ty věci je zajímají. Když se někdy sejdeme a řešíme nějakou problematiku, tak už mě občas i umlčí, nebo tam ani nejdu, ani mi tam nechtějí. Takže vidím, že to začíná fungovat samo a ta naše firma je trošku jaksi robustnější a
a víc rozkročená, těch problematik je tam víc, takže firmu jako Albixon vede profesionální management, seniorní manažeři mimo rodinu, a takže my se zabýváme spíš těmi holdingovými tématy, uspořádání prostě jaksi té investiční a biznisové strategie toho celku. OK. Podľa akých faktorov by sa mala rodina rozhodnúť, či je lepšou alternatívou aktíva speňažiť a rozdeliť, alebo je lepšie pokračovať spolu cestou rodinnej ústavy? No, taká ťažká otázka. Záleží na vztazích té rodině. Rodině. Pokud jsou tam nějaké antagonistické a nepřekonatelné jaksi vazby, anebo už je něco tak pokažené, že ty lidi chodí tím detekčním rámem, jak tady říkal David, tak asi bylo by proti srsti někoho nutit k další spolupráci. Ale pokud ty vztahy fungují a je potřeba je pouze jaksi pročistit a jaksi prosvětlit, tak proč ta rodina by měla od sebe jaksi odcházet, když naopak ten efekt by měl být synergický, pospolitý a tak já tak vnímám jako princip rodiny a ty generace další a další, tak na tom nemají co měnit podle mě, ale to je jenom můj názor, takže samozřejmě každý na to může mít názor úplně odlišný, že? Páni, máme naozaj 1,5 minúty. Otázka na vás obidvoch. David, ktorá časť bola pre teba najnáročnejšia? No, asi kdykoliv jsem měl pocit, že už máme hotovo a e-mail, který mi přišel od Jaroslava, mi vysvětlil, že nemáme, takže... Až na kost. Až na kost, přesně tak, takže v tomhle byl velmi důsledný, ale vlastně jsem to bral vždycky jako příležitost ještě prozkoumat ty další úhly pohledu, který tam Jaroslav jako klient přinášel. Ale dá se říct, že po třetím vlastně falešným konci už jsem to bral jako opravdu něco, co je velký dobrodružství a se procházet po těch mentálních mapách a možnostech, které tam přinášely různý pohledy do toho, tak asi tohle. Okay. No a potom vlastně číst ty e-maily a orientovat se jako snažit se vcítit do Jaroslava a způsobu jeho uvažování, tak to někdy bylo náročné. Okay. Jo, že Jaroslav přemýšlí velmi komplexně a bylo to energeticky náročné vlastně se vcítit do toho, jako kudy ty jeho myšlenky jdou. Jaroslav, pre vás taká zmodifikovaná otázka, táto istá, aby sme tak zakončili. Čo bolo pre vás najnáročnejšie, nastavovať vzťahové veci alebo majetkové? Lebo toto všetko obsahuje tieto pravidla rodinná ústava. Ty majetkové nikoliv, protože my jsme si ta pravidla určili poměrně jaksi matematicky a tím, že jsme do těch majetkových pravidel jaksi z podílu mých dětí pozvali i synovce a moje děti s tím souhlasili, protože ho vnímají jako svého bratra a jako svého syna, takže tím se to hodně pročistilo a pak už to byla jenom čistá matematika a shodli jsme se na tom, že pokud vše bude fungovat tak, jak má, tak jaksi bude dost pro všechny, ale vždycky jde o to, aby to fungovalo. Ale souhlasím s Davidem, že ta nekonečnost toho procesu, která občas tam jaksi rezonovala, i pro mě to bylo obtížné, ale nemohl jsem jaksi přestat skončit, když jsem necítil, že nejsem na konci. A tím zakončením bylo založení svěřenského fondu, kde se ty principy pro mě až překvapivě najednou té rodinné ústavy propsaly do statutu toho svěřenského fondu a do pravidel hlasování Rady svěřenského fondu, takže ta rodinná rada přešla do pozice Rady svěřenského fondu a najednou ta rodinná ústava získala kvalifikaci
právně závazného dokumentu a to jsem si opravdu oddechl. Tešil. Skvelé. Oslovujú nás firmy, aby sa spravodlivo rozdelil majetok a zároveň zistia, že to je niekedy o mnoho jednoduchšie, ako nastaviť pravidlá, fungovanie, emočné a vzťahové záležitosti v rodine, ktoré ale jedno bez druhého nemôžu byť. Veľmi pekne vám ďakujem, Jaroslav a David, že ste sa podelili s touto veľmi dôležitou a zároveň veľmi vnútornou a intimnou záležitosťou vašej rodiny. Jaroslav, ďakujem veľmi pekne.